Červenou barvou si v Šardicích vyznačili do kalendáře poslední únorovou neděli a důvod byl jednoduchý. V útulném obecním sále u Orla bylo totiž na programu tradiční fašankové odpoledne. Program nabídl opravdu výživné menu, kdy se postupně představili zástupci všech věkových kategorií, folklorních spolků a místních muzik. Dnes tady vystoupí ti nejmenší, děti z mateřské školky, potom folklorní soubor Šardičánek, bude tady účinkovat i místní chasa. Pak tady vystoupí vlastně dva místní pěvecké sbory, což je ženský sbor Voničky a Mužáci. A na závěr vlastně proběhne to pochování basy, kde bude vystupovat takový jakože místní zvolený farář, který přečte takový jako říkání na loňský rok, co se odehrálo v takové humorné formě. Úvod bohatého fašankového programu obstarali úplně ty nejmenší děti, které navštěvují místní mateřskou školu a i přes nízký věk se všichni malí účinkující zhostili své role s velkým nadšením a odhodláním. V mateřské škole se snažíme děti seznámit s každou tradicí, takže teďka je masopust, takže jsme nacvičili pásmo k masopustu, byly tradiční taneček po čable, nacvičovali jsme to asi 3 týdny, každou chvilku ve školce a zaujalo to děti z celé školky, i ty, co nenacvičovali, tak si rádi s námi zatancovali a zaspívali. V nedělním programu fašankového odpoledne se nejen tancovalo a zpívalo, ale také vyhrávalo. Zaplněnému sálu se tak postupně představily všechny místní muziky, od dechovky až po cymbálky. Já tady dnes vystupuju s malou cymbálkou Šardičánek a vlastně dneska už vystupuju poprvé teda a trému nemám, jsem se těšil celý týden, až tady budu vystupovat a vlastně cvičil jsem na to 2 dny, že bych jako něco spletla, ale doufám, že ne. Hraju na housle a hraju zhruba 3 roky. Já chodím do folkloru a do mladé muziky. Do folkloru chodím, myslím, 2 roky a strašně mě to baví. Jezdíme po různých vystoupení, máme tam hodně kamarádů, zpíváme tam sola, tancujeme a je to tam prostě fajn. Fašankové veselí nejde ruku v ruce jen s dobrou náladou, muzikou, tancem a zpěvem, ale i s tradičními pochutinami. V Šardicích k nim patří takzvané boží milosti a podle svého osvědčeného receptu je připravila i paní Božena Ševelová. Vyrábí se z hladké mouky speciál 00 a dává se tam žloutky, smetana 33% a to se jako dá tam ještě špetka soli, špetka cukru, dá se tam rum, aby to nenasáklo ten tuk, když se to smaží. No a pak teda se to dobře vypracuje, hlavně těsto, aby to dělalo puchýřky, potom se to vyválí, no a smaží se to na tom buď sádle, anebo tuku. No, takže a pak se to pocukruje, ještě teplé a tak to chutná dobře. Nedělní odpolední program v hale u Orla přitom byl jakýmsi vyvrcholením fašankového veselí v Šardicích. Vše totiž odstartovalo už o den dříve fašankovou obchůzkou. Fašank je v Šardicích 2denní, slaví se v sobotu a v neděli. V sobotu je tradiční fašanková nebo ostatková obchůzka obci. Dříve se chodilo za doprovodu cymbalové muziky, chodila krojovaná chasa. Teď se k nám vrátili i maškary, chodí prostě i maškary, které byly dříve tradiční, takže to jsem moc ráda a vlastně to chodí chasa s cymbalovou muzikou. Tancují tanec tradiční na šavle a mají prostě šavle a berou šbek a co jim kdo dá. Peče se u nás milostě, koblíhy a klobásky dostávají jako výslužku. Samozřejmě víno slivovice teče proudem.
A pokud jde o nedělní program, tak chybět nesměl ani tradiční ceremoniál, ve kterém hlavní roli hraje basa. Ten program bude zakončený tradičním pochováváním basy, které letos udělali asi ochotníci ze Šardic. Je to taková prostě tradice, kdy se říkají různé zábavné historky, to, co se za ten rok v té obci událo. Většinou je to bohužel na obecní úřad, co se podařilo, nepodařilo, takže už teďka čekám s obavami, co zase se base nelíbilo a co jsme udělali špatně, ale všechno přijímáme kladně jako takovou zábavu a takové ukončení té zábavy a pak nastává teda půst. U hasičů zachovej šardickým občanům přízeň, ať letos hasijů jenom žízeň.